para Ronzacapa, el mercado checo es muy importante. Jsou los mayores. Česká republika je největším spotřebitelem rumu Sakapa na hlavu a právě proto je Praha prvním místem na světě, které vidí nový vzhled a novou láhev rumu Sakapa. Para todo el mundo en Praga. Ahora me encuentro. Právě se nacházíme na Karlově mostě, na jednom z mých nejoblíbenějších místech v Praze a ráda bych vám představila naši novou láhev. Užijte si ji. Disfrútenlo, salud.